Doom Eternal na M1 TV. Konnichiwa, hongera sekere terinda sekere nda ingra singra sekere ta singra takara sekere sekere singra a sakra. Já se omlouvám, já jsem ještě na vás asi hovořil japonsky, co? To se vám moc omlouvám, to se mi stalo kvůli tomu, že jsem byl teďka na výletě v Japonsku. Byl jsem tam za Hideo Kojimou, který podle mojí postavy právě vytváří novou hru. Žádný Silent Hill, žádný Metal Gear Solid, žádný vole Death Stranding. Bude to hra o mně. Dával jsem mu nějaký rady, ukazoval jsem mu svý nádherný vypracovaný tělo, aby si podle mě mohli udělat nějaký 3D capture a prostě udělat perfektně, že jo, ten model, abych byl ve hře. Bude to mnohem lepší než God of War a Last of Us a prostě vole Halo a všechny hry dohromady. Bude to totálně topový a bude to prostě dělaný podle mě plný pravdy a krásných ženských, rozumíte, já prostě a tak. Takže přátelé, vítejte, právě teď tu máme šestý díl naší epický let's play ze hry Doom Eternal, kterou dohráváme rychle, aby jsme si užili tady ten skvělej, hustej, prostě tvrdácký příběh plnej, vole, explozivních démonů, krve, chcanek, blitek a prostě hutný akce. Protože prostě nám vychází to DLCčko 20. a my chceme být v obraze a chceme to mít právě všechno pohromadě tady na M1 TV. Já vás tady vítám, přátelé, jdeme se podívat do Ark komplexu a tam zase si natrhneme prdele nějakým hnusným démonům. A to co? To máme rádi. Takže Ark komplex, přátelé, právě začínáme. Wow, hned jak se tady objevím, tak jsem v nějakém skladě trapném. A mám tady hnedka boucha do trubky. Začala nám hrát sklídečku hudbička, drž hubu. Začala nám tady krásně hrát hudbička. O, Vítah se s náma zdítil. Ježiš, tohle se mi tuhle stalo. Taky. Měl jsem jenom odřený, vole, loty, jak jsem se držel. Hezky. Ne, chlapíku, to ne. Nebudeš na mě házet ty kukolce. Ježišmarja. ještě chceš jednou? Dobře, nemám problém. Dáme, teď dám neček. Krásně jsem ho říznul, chlapíka. Jejejej. No jo. Ja. Ja. A ježišmarja, ty jsou tady úplně horliví, tyhle chlapíci. Já chci tady trošku řezat pilou. Jasně, jasně vole, pojď. Taky tady mám pro tebe něco dobrýho, přesně tak. No a pro tebe mám úplně extrémní nálož. Vole, shotgun shells. Troubo. Je. Yeah. Já, nazdár. Jo. Co to děláš tady? Ona se nějak zbláznila. Co blbneš? Teď mě trošku podělal ten slow motion, kterou jsem tak trošku čekal, že tam bude a nebyl. Jsi ale horlivá svině. Medúza z kapela. A to by ta medúzoida. No tak, jarabák, zařval. Tohle je, vole, tohle je jeníček. To je jeníček, vole, z ježdíčka Mařenky. To takhle změnil, on hodně papal perníček. Je, tady to je perníkař. To byl můj feťák, típek, ne, úplně. Střílí na hlaváku, piko, a tohle se z něj stalo. Děti, neberte drogy, jedna velká rada. Od Beowulfa. Wow, já jsem sice byl 5 let na heráku, ale mě to vlastně jako pomáhlo nebejt tak hustej. No, dobrý, a počkat. Ty vole, pojď sem, prasečí hlavo. Hezky. Co to je tohleto za trumbelína? To je nějaký Terminátor, ty vole. Ustřelím, vole, ten pahil. Robotický. No. Nevím, tady ty kluci asi chtějí umřít podle mě, jak to vypadá. Tady ten samozřejmě jak by smet. Tak jsem ho rovnou smet. Ah! Počkej, já chci, ne, já nemůžu, já nemám, vole, náboje. No počkej, já mám, můžem na nic? Ne, nemůžem. Tak ho zapálím. Jo, to by šlo. Jednička. On zmizel. Oni mizej tyhle, tyjo. Jsem nějak zapomněl. No, nevadí. Já taky zmizím. Já, právě jsem mu zmizel hrudní koš.
Wow, zase mi k tomu hraje úplně topová hudba. To je ta první track, který jsem neskládal já. A hele, kadeřnice s fénama. A už má jenom jeden fén. Už neostříláš celý zákazníků a už nemůžeš fénovat. Tak tě radši zabiju. Pohoda, pohodička pohodová. Já, hele, připravíme tady kluky o hlavu. Já, hezky si tady zamrzněte, trubilíni. Počkej, to je na granátomet, teda raketomet. No jo. Je chudák, už to měl takhle docela načatý tu ruku a já mu ještě vole zlomil. To jsem ale zlej chlapík. Ježiš, co ty tady děláš? Neblázni! Neblbni! Hele. To bude krásný, hele, já to můžu. Ale dáme nějaký jiný takedownček, ne? Co? Dáme to zezadu, co? Hele, hop! Yeah! To je doma lepší, než když je furt krmím. Takhle se trápí ještě víc, jo, protože při tamtom takedownu, vole, je aspoň nakrmím vždycky, protože jsme... To je zbytečný asi raketa na tohle trombu, ale nevadí. Mám raketky, tak je tady rozdám mezi kluky, zadáčo. Hele, je, pojďme tam. Já, ježiš, oni jsou tady dvě. Tak to bude muset zamrznout, tohle. Nemám tady něco příjemného, ale jasně, že mám, hele. Chovám se tady, aby na mě tam ten nemohl pustit. To a prásk. Ono to zabilo i tohle, jo. To je vtipný, to mě nenapadlo. Jsem v nějakých kancelářích nebo co, tyvo? Doufám, že tady nebudou nějaký úředníci, ale démonský. To nemám rád. Třeba z Berňáku, nebo z finančního. Fuj, takový démon je to fakt ne. No tady jste. Nazdár kluci, na přivítanou. Tohle rozhodně nebyli úředníci. Tak a tohle to rozhodně nebude příjemný pro ně. To, jak to šlo za roh, ne? Jo, kluci, rozdělíme se hezky. Ježíš, tady ten je zmatený. Ja, no není to krásný. Tohle rozhodně dělejte, když to budete hrát s tím jejich vole armorem. To je topový. Potřebujeme tohle a potřebujeme tohle. A mohli by se změnit ty mody, ne? Třeba tady u toho, ten druhý mod je který? Jo, to je tamten. Ne, to nechcem. Exit fotomod, vole, jsem ve fotomodu. To je tenhle ten mod. Tohle nemáme. Jo. Máme normální grancle. Poberu náboje a... Kam mám jít? Tady dolů? Jo, vypadá to, že jdem dolů. Počkej, já ho chtěl takedownovat, neblázni. No tak jo, tak tebe. Tebe, říkám tebe. Zapomeň. Můžu štít na tebe. Je, tady se bude vybuchovat, kluci. Jo, fuj, ble. Ble, jak vypadá ten jazyk. Jo, pro tebe mám tohle. Ježišmarja. Tohle je prostě top. Ono mrzí. Co je tohle zelený tady? Nic? A už máme. Už máme broxnu. Jsem se propadl, nebo co? Yeah. Au, já tady držím top. Au, já jsem se nemohl hejbat. To bylo smolný. To bylo přinejmenším smolný tohle. A pro tohle kuka to bylo taky dost smolný. Hop, tady jsem si chtěl takhle odskočit totiž. Jdeme ta hudba, slyšíte tu hudbu? Bože. Já! Přímo do nosní dírky. To byl taky feťák. To měl, to má za to. Připomínám po druhé, neberte drogy děti, pak dopadáte takhle. Když se do vás volá vopsu já. Zase jsem tady seknej na tomhle místě. Tohle se mi vůbec nelíbí to místo.
Poberu tady. Jsem trošku zdravíčka. Tohle prostě je top, bože, jak já tohle to zbožňuju. Nechtěl jsem umřít, ale bohužel jsem umřel. papej. tři, dva, jedna, konečná. Já. Bezhlavá kadeřnice, útočí. Já, pojď sem, já se chci s tebou kamarádit. Blízká setkání, vole, explozivního, vole, druhu. Ano. Já. Jsem mu právě, vole, ukázal začít toho břipa. Ještě někdo by rád něco Milosovi tady sdělil, protože Milos je to, co bude tamhle, jo. Takže by to řekl mě, abych mu to vyřídil. Co pak je, tady ten klučina vůbec neví, co má dělat. Tak mu to ukážem kolenem. To byla kolenní porada. Dobrý, přátelé. Myslím, že celkem dobrý. Hodně akce, hodně umírání. To přesně máme rádi. Akorát teď nevím, kam mám jít, asi někam musím vyhopsat, jo, předpokládám. Nebo ne? Kam nahoru? Nebo dolů? Nebo kam? Tady to je zavřený zatím. Tady nic. Tak to mi řekni. To vůbec nevím, co tady mám dělat, jo. A mám pocit, že něco tady, někde. Můžu to rozstřískat? Ne. Proč mám pocit, že jsem se tady, vole, ztratil, i když jsem tady byl úplně jako onehda. Ukazuje mi to něco jako tímhle směrem. A tady seberem náboje, tohle. No tak tady mám mačka čudla, aha, dobrý. Tak jsem to zbytečně složitě. Ježiš, to budu ustřelovat tímhle, že jo? To bude skvělý. Počkej, já si na tebe tady nabiju tohle, jo? Počkám se, přijdeš, udělám tohle. Já. Vepřová slaninka tady právě skapala. Teď dám následovaný, ou, kurva. Na té kluci. Následovaná pořezáním. Tak to má být. A vrátíme se zpátky, aby jsme mu tady dali trošku napapat brokárny. Ano, to by taky. Taky, samozřejmě kluci. Na každého dojde, nebojte se. Já, tady to vybuchuje. Ne. Jak to, že to neto? Wow. Yeah. Tady to už jsou, tohle to jsou už horší hoši. Ty jsou vytuněný. Je po jednou, jakou máte barvu, čuráci, vždycky chcípnete, když se potkáte s Beowulfem. No hele, jak si tady za těma nahoru. Jau. To je vončo, milá tončo. Doufám, že se bavíte, diváci. Já. Tohle to rozhodně bavilo.
Ale jo, prosím tě, já vím. Já vím, jsi za mě drákovaný demon. Potřebuješ cíle zabíjet, být hnusnej a zlej. Ale my jsme pozitivní, rozumíš, na nás to nefunguje. My jsme na straně dobrá. A dobro vždycky musí zvítězit. Co to tady na mě prská? Co tady byl, co si tady byl dneš, kámo? To jako fakt? To tady fakt jen tak chilluje, ten týpek? To je jenom, on si hraje na toho, na Batmana. On si tady hraje na Batmana a ještě dělá přítahy, jenom z chyby. To je frajer. Počkej, mrknem na něj. Ne, tímhle. Dělá přítahy, vidíte to? Jak má, ty prostičky takhle. Takový malej hnusný démon. Teď se sám oddělal. No tak to je bizáreček. Počkej, tady máme ještě za ním výbušný barel. Ještě jednou mu ukážem naší Broxnu a je konečná. To byl retardovaný démoneček, rostomiloučkej. Chápete to? Já ne, vůbec jsem to nepobral teďka. Tak, super. Kam jdeme teďka? Já tady, dobře, díky za odpověď. Bylo rychlý. Hopiky. Jasně, pořežeme všechno, kluci, není problém. Říkám, pořežeme. Ja. Říkám, pořežeme. Oh, demonský masakr motorovou pilou od Beowulfa. Zadarmo. Kdybych byl, vole, větamec, jak bych za 150. To nahoru? Ne, to dolů. Počkej. Tady fakt takhle stojím? To asi nemám, ne? Jo takhle, tyhle vidle. Tady něco se zvedá, ne? Krásný, úplně jak po másle. Já, tady vám nechám granát, kluci, za rohem. V pohodě, já se ho pak vyzvednu. Ty vole, tohle přežil? Tak to byl jiný týpek. Jasný, taky, jasně, úplně v pohodě. Vůbec nic se neděje. se tady u toho kroutím, protože mě to hrozně baví. Vem ho zezadu. Já. Tam má to Gčko své, to bylo to jeho místečko. Z toho má vždycky tak mocný orgasmus, až z toho úplně celý exploduje. Jsem mu udělal fisting zad. Hopiky, máme tady hopiky. Krásně, úplně jsem to tam nádherně viděl. Úplně jsem hned věděl, co mám dělat. Jsem šikovný. Tyhle kluci taky hnedka věděli, že mají umřít. Že to je to jediný, co se po ní chce. Tak. Prohlídka proběhla krásně. Oční bulvy. A teďka musíme jít dál. Takže jako takhle, jo, dobře. Tady zmáš ten čudla. Tady je něco schovanýho. Subject analysis of Doomslayer, February 2nd, 2163. Co to mele, vole? Nezajímá mě to, nechci to poslouchat. Takže já mám jít tamhle, jo. Dobře, hezky jsem to poznal z toho. Ježíš, to je krásný. Aha. To byl pohotový úder. Já. To ne, počkej. Aha, tak ne. Je, ten granát je ale tamhle pro tebe. Ty nevděčníku. Mu dám granát zadáčo a on ho nechce. Nechápu. Leda, že by nechtěl umřít, ale to se mi nějak nezdá. Tyhle ty trobové se narodili už proto, aby umřeli, že jo? To by měli vědět. To mají napsaný, vole, v občance. V rodném listě to má napsaný. Umřem rukou, vole, Beowulfa. Na M1 TV. Počkej, nebyl mě tady, ty jsi nějaký zase nasraný. Tady ty debily, nějak nemám rád, nevím proč. Hele, my máme ten druhotný mod tady u toho, ne? Ale není ono, to je takhle.
Tady jsou ty raketky, hele, raketky, raketky pro tebe, ty troubo. Ještě ti u toho zaspíváme. Dej si, hovínko. Hovínko pro tebe. Není to krásný? Já vím, že se ptám jenom tak ze srandy. A na té, kluci! Ve slow motionu všechno pro vás. Ano, ano. Tohle prostě je skvělý, ty vole. Jo. Ty vole, jsem z toho udělal mé ultimátní rocket launcher. Teď si tady uděláme ultimátní zátop. Úplně na zimu. Musím naštípat dříví tady, z těch kreténů. Začíná ta hudbička, sší to. To mě úplně vždycky vybudí k nějakým přehnaným, vole, hláškám a vraždám. Taky mám, no, vidíš? Ty vole, cože? Nikdo nezabilo. Třeba ustřelit tady to nahoře. Dát mu taky na něco, na památku. Ow. Ježišmarja. Nemáchej tady na mě těma placičkama. Těma lopatkama tady, nebo co to máš. Jsi našel někde na smeťáku a teď tady machruješ, co? teď mě asi zabiješ možná za to, promiň. Ne. Já si tady pořežu tvýho kámože. Vydindám z něj nějaký zdravíčko. Tak, to už je konečná stát, ne? Ano. To šlo skrz. Přátelé, to šlo nádherně skrz. Wow. Zase nějakýho kámoši. Vy jste ale, vole, bizarní rodinka, kluci. To je strašný, fakt. Na. Hrozně rádi vybuchujou tyhle troubové. Jdeme dál. Vypadá to, že dobrokárny nějaký náboje máme. Tak je začne používat. Tak, pan kadeřník zase tady přišel, vole, o fény. Vlastně o jeden, ještě druhej, tyhle, ty si mi to klepe. Dobrý. Bude potom zmatený, vole, když neví, co má dělat. Hřebenu sebe nenosí, idiot. To je úplně k hovnu, tyhle kadeřníci. To bych nedošel, vole, ani na oholení chlupu na péru. Kde byla? Bys mě říznul ještě. Vlastně ani nevím, jaký má ručičky ten trouba. Ježiš, tohle bylo nádherný, přátelé. Asi mi z toho houplo. Ty vole, takhle si to tam zmrazit, pak se tam vrátit. Ty vole, to fakt můžete jenom v důmu. Počkej, neblbni. Já, už to nemá zase, hele. Už to zase nemá. Počkej, já tady potřebuji odskočit, zapálit něco. A pak to rozjebím po bronkárnou. Nějak to nemám, teďka to, vychytaný, sakra. Já dobrý, už to mám zase vychytaný, pohoda. Ježíš, tenhle ten hrusák. Ježíš, fuj, ty seš vošklivý. Vole, odstříjej si nechty na nohou, debila. To je děsivější než ty. Počkej. Co to bylo za troubu? Přišel mi trošku jak vole. Michal David. Céčka, sbírá céčka, vole, demoni sbírají céčka. Fatální céčka, finální céčka, on tady byl vová. To byla rychlovka, rychlovka, kluci. Neblázni. Pojď tady k tomuhle barelu, no tady. Nějaký, ne to.
Mně už se nějak nechce přestat. Tak, a už je o hlavu kratší. Co potřebujeme? Zase něco, co jsme nepoužívali, teďka nás to nutí zase měnit gany. Což je dobře. Ale mám pocit. Jo, dáme rakety, dáme raketky. Tady ten nemá rád, ten nemá moc rád tenhle. Je, yeah, tenhle ten moc ne, ale tak mu pošlem radši víc najednou. Ty vole, to je hustý, jak tam zbyla jenom taková, vole, rozplizlina. Tak dáme si zase ten krásný, vole, paprsek. To mě hrozně baví. Elektrický. No tady jdem dolů takhle. No tak jo. Tak jde asi. Kdo jiný? Ale kluci, nevím proč, ale mám takový pocit, že by to chtělo BFG. Wow. Check to mrtvý. Na jedničku. Wow, tady ten to přežil jak? Nijak, promiňte. Já ten bych si omylem mohl klidně vystřelit do BFGčko, to nechci. A je, prasata. Tak, chtěl jsem říct, že jsem mám jak prase v žitě, když jsou tady tyhle troubové, ale radši to říkat nebudu. Ještě bych to mohl zaříct. A, přesně takhle. Je, tyhle ty kluci nemají smysl pro humor vůbec. Ale smysl pro umírání mají všichni, to se mi líbí, to se mi na těch demonech líbí, to je krásná vlastnost. Ah, tady jsem zahlídl nějaký barely exkluzivní, ale to už je minulost, už je všechno vyřešený. Ah, počkej, tady toho musím tady chytit takhle, tak ne, dobrý, co to je, ty krávo, tak tohle to bylo bez šance. Jedu, střílej, aha, my jsme out of ammo, co tady, já, ale moucha, jsem jí chytil, jsem jí sehral. Raketomet, brokárna. Raketomet, tohle není raketomet, jo, ale krajoprsk. Já, krají tady týp, hele, jednoho, a ne druhýho. Ty vole, viděli jste tu mandli, ty vole, chudák by si měl dojít doktorovi. Jo, počkej, proč bych chodil, když je mrtvej? Já, ale koukejte. Wow, kluci a holky, tohle to bude epický. Pojďte. Dělej. Bude mě tady všechny trhat. Jo, bude mě tady ničit. Oh, tohle je ultimátní super cool věc. Ještě někdo. Já to je stretching. Ty, já jsem jak nějaký, vole, masér. Tady všem pomáhám, vole, s problémama. Jejich, vole, páteře a tak. Nic nebude. Je, velký debil. OK. Ještě jenom BFGčko a už mám jenom věci do brokárny. No já totiž zapomínám řezat. Řezání jsou náboje, přátelé, kdybyste nevěděli. Tady z toho jsou armory. Jako za zapalování, jo. Musíte to prostě střídat. Chce se hezky dělit tady s nima. Jsem úplně zapomněl, jaká je slabina, vole, tady těch zelených, ty mají nějaký problém s něčím. Má takový pocit. Asi nemají rádi možná zimu. Je to plodivečko, viděli jste v mrazíkách. A, podle mě jsou alergický na brokovnici. Yeah. Konečná. Nazdár, dobrý den. To byl vrátej, který mi otevřel dveře. Chce, abych si tady nařezat nějaký trouby. A nazdár. A to je hodně dlouhý přítah tohle. Stál za to ale.
Máme tu nějaký věci, tady mám jednu dobrotu, tady nějaký tunel. Čemu to je dobrý? Jo takhle, já jsem tady mohl takhle přebíhat. Tak, náboj už zase tady máme dost. Já to jsem si krásně dobil. Ale počkej, já chci tohleto. Ne, nechci, já chci tohleto. A k tomu chci tohleto. To bude krásný. No dobrý, tak jsme s tím hnuli. Hele. Je. Ty vole, teď mě tak napadá. Že vlastně nevím, jaký je druhotný režim tohohle. Co to dělá? Cože? Nějak jsem nepovedal, co to je. To se nabíjí, to se nabíjí, ale ono se to nabíjí. Čumte, čumte. A teď. Wow. A v rukovnice není. Tak dáme tyhle prskavky. Ty vole, to očičko by zasloužilo trošku, vole, paprsku. A tak nic. Já zase nemám náboje, musím to řezat. Tady mám náboj. Tady. A tečkej, tak to děláme takhle, hele, dáme si se štítem. A tohle. A tady dáme raketky. Já, to bude combination. Legendary combination, trošku zase něco jiného, že jo? Mezitím nazbíráme nějaký náboje, protože je potřebujeme. O, co tady? Jdem hopsat, nebo co? Kam mám hopsat? Proč mám tady hopsat kam? Co? Tamhle. Je. Dobře. A tady jdem dovnitř. Jo, my tady budeme střílet z toho strašného, vole, gunu. Ty kapel výtahem, ne? No jo. To je vonča. Ale jak mi tady vylejtá katana, musím si ji tady položit. Jinak to nejde. A jak jsem byl v tom Japonsku s tím Hideo Kojimou, tak jsme tam rovnou, vole, sekali, že jo. Nějaký zombíky. Hele, koukej. A vystřelíme, pojď. Ježíš, to je skvělý. To bych chtěl dělat v reálu. Takhle pěkně vyknedlit chapadlo. Yeah, tentacle. Takže, vole, chapadlo je tentacle. To zní jak testicle. Tentacle a testicle. Testicle jsou varlata, kdybyste nevěděli. Ty vole, to je dost podobný. Tentacle, testicle. Takže tentacle vy testicle je chapadlo s varletem. Oj, tamhle se to mastí. Hodíme tam nějaký raketky. Ve slow motionu, ne? Ve slow motionu, hele. A exploze, prosím. Ano, děkuji, díky moc. Na shledanou. A něco tady za mnou, vole. A ty tady chceš střílet. Nějaký plameny na mě, jo? To se nechytáš. Je. No jo. Tady nemám čas zajít do lesa, tak se pořezá tebe. U toho stolu taková poprava, ne? Our trans-dimensional friends shall not walk on tainted ground. To jsou hovna. Velký kulový, ty divná krávo. No, co teď? Je! Yeah. Zase nějaký sráčové. No tak tady máte raketky, úplně v pohodě. Ježíš, co to je tady? Vole, zapomeňte na to. Jsem se propadl. Ok, já si tady pořežu tady toho momentíček. A dáme tady to zmrznout všechno. Potom tam raketky. Jasně. To je prostě top, tohle, ty vole. Tak se ho vždycky zbavím, ne? Tím, že dám ten takedown, ne? Na to není připravený chlapec. Konec, prasátko. Ano, prasátko nemá hlad, chce ho jenom podřezat. Dobrý.
Tak to je vyřešený, podle mě jsem tudy měl jít a takhle jsem to přesně měl udělat. Je, yeah, teď se to tady se mnou propadlo zase. To nevadí vůbec. Je, yeah, tady zase mají kluci nějakou slezinu. Je, zapálíme si tady trošku. Já vám připálím, kluci, jestli kouříte. Jsem nekuřák, ale hrozně rád, vole, připaluju démonům těla, končetiny, všechno. Fuj, tohle nebylo moc pěkný, ode mě. Sorry, ale jsi tak hnusnej, že to musíme ukončit. Už mi zase hraje ten track, libovej. Tak dáme zařem a dáme, zamrazíme. Ja. Krásný. Jou. Pěsťovka. A další čerstvej tady, debílek. Nevadí. Všechno máme, o všechno se podělíme. Co nemám, seženu, není problém. Chceš umřít jako panic? Není problém, zařídím to. Udělám z tebe panice. Ty vole, já jsem tak férovej, jak si se všema podělím vždycky. Kde je vás hodně? Kde je vás hodně, kluci? A tady vás je hodně. Tak to zmrazíme. Aby vám to nebylo líto. Broxna. A předlátko. Ne. Budeme explodovat, ano. Bože. Tady u toho se člověk cítí fakt dobře. To vám úplně, vole, prokrví celý tělo. Jsem nesmrtelný chvíli, ne? Nebo to? Seru na to. Trvá to moc dlouho. Kde jste, kluci? Tadle, tamhle nahoře klučina. Jsem tak obětavej. Ano, tady takhle ze zhora útok. Nádhera. Dáme, všechno máme, paprsky, všechno. Můžeme oba dva takhle chytit, jo? To je krásný. To bys nevěděl. Tady tam doplatil, vole, na svůj hlad, na svůj apetit. Je, pozor, klíčata, přišli klíčata, nevadí. Máme tady mražený klíčata. Mražený klíče s mozkem, už je mrtvý, pardon, došly nám zásoby, nemáme. Že by konec? Ne, to nevypadalo nakonec, úplně jakoby. Čím sejmem tady toho hnusa? Tak asi dáme, vole, tohle a broxnu, no. Tohle jsem úplně nechtěl, ale já to nažavím. A dáme mu, vole, bing! Přímo do prostřed. Ano, já si klidně stavím takhle, na blízko, nemám problém. Ano, klidně si tě i tady zamrznu, trošku tě ohřeju a pak tě urhu tou brokovnicí. No problema, my frienda. Tak jo, nějak nám to tady stichlo, že jo? Asi to máme hotový. Není to krása? Máme plný zdraví, jsme se hezky doplnili. No jo. Tak to má vypadat, přátelé. Tady máme něco hezkýho. Už je všechno vybraný. Kam teď? Ježíš, tohle mě bavilo, přátelé. Bylo co poví.
která bych hrozně rád věděl, kam mám jít. Tady jsem viděl nějakou díru v zemi, možná tam. To bude ona. To je zbytečný, tady není vole plejtat, hele, ale takhle se srovnáme do řady a konečná. Je, ta padla. Je. Tak jo, dobím, počkej, já to musím dobít. Ne. Ježišmarja. To vypadá hodně složitě. No a tenhle ten truba, nadržený. Ne vole, konec, konec. Já nemůžu vole tady za to, kurva, došli náboje do všeho. Gatling mám. Tak, zase tahle ta fialová břečka, to je hrozný hovno. No. Jakže tady budu vyskakovat? Já to mám celý přeskákat asi teda. No dobrá tedy. No problema. Co je tady? Hele, hele. No takhle. No tyhle vidle. To bylo easy. Easy peasy. Už jsme mohli být na konci, ne? Co? Takový kolínko. Tenhle takedown miluju. Ten je skvělej. Tak dobrý. Ten blesk u toho, to bylo nádherný. A už tam budem, ne? Ty vole, mám z toho úplně bradavky, z toho to, stvrdlí. Jak je to výborný tahle hra. Dobrý, přestaneme tady blbnout, kluci. Ajajaj. No a zase nám dochází všechno. Tak hele, zkusím to udělat takhle. Pořežem tady toho, co nejvíc půjde. Taky sem pošlem vole trošku ohně, rozumíš? Chtěl by tady nějaký trošičku. Teď dám nečky, jo, dobrý. Hezky se tady podělíme s kukama, ano, ano, takhle, takhle, takhle by to nějak mělo vypadat, ano, jeden takedown, druhý takedown, hop, přehodíme si, kurva, přehodíme si granáteček, dáme mu ho do huby, tak nic. A sakra, to by nevyšlo. Co bude tady? Čudla? Nějaký čudla, něco? Ano. Šál. Vadí. Já, už jsme u toho druhého ganu. Teď to tady ukončíme s těma chapadama, s těma testicles. No, nevím jak to bylo, ale vím, že se to vyslovovalo podobně jak varlata. No pojď, pusť mě tam, ano. Ježišmarja, to je tak příjemná činnost tohle. Systems online. One moment. Override successful. Jedu. The path is now clear. You can access. The path is now clear. To víš jo. Úplně se nemůžu dočkat. Ať už tam jsme. Ježiš. No jo, tady nám chce něco říct, že? Budeme potřebovat náboje do rukovnice. Já tady nemůžu nechat. No a k tomu si dáme tohle. Tam máme paprsek? Jo.
No, tak pro tohletoho kluka tu máme ten paprsek, přesně pro něj. A ve slow motionu? Takhle. Já se ho takhle navstřílim. Ale a potom ho dodělám ve slow motionu. Kurva. Takhle, hele, ve slow motionu, čekuj. To nebyl slow motion, sorry. Tohle není úplně jako lehký udělat. Yeah. Koho pak jsme tady řízli? Já, to je hezký místo. Já, ty vole, tady to bude asi tvrdý. Ty vole, no tak tady to je jasný BFGčko, přátelé. A ve slow motionu, na té. Cože? What? To si děláš prdel, to BFGčko nikoho nezabilo. Cože? To bylo divný, ne tohle? To mělo mé proletět skrz mě, ty vole, úplně všechny je to mělo zabít. Ono to nezabilo ani jednoho. Já! Pojď! Wow, shit, tohle to bylo top. Přesně pro tohle to hrajem, přátelé. Co tyhle ty záběry. Ty slow motiony, to je prostě naše specialita tady na M1 TV. Pojď. Musíme to ještě. Jsem ho rozeřál a pak jsem ho, vole, dodělal. Dej si. Trošku granáty, perdo. Ty vole. Tyhle mě nemají rádi, tyhle kluci. Hej, jdu. Pryč odsaď, tady to není hezký, tohle to není moc pěkný. Tady nějak přituhlo. Tak doplníme nějaký zdravíčka. Další zdravíčka. Au. To jsou hrozný svině tohle. Dej mi, to jsou moje zdravíčka. Já vím, že se říká, dej mi jsou v komíně, ale tady to neplatí. Že všechno, vole, patří mě. Kam jdem? Tady? Asi jo. Asi ano. Warning. All our personnel, the mortally challenged have entered the compound. Evacuation is advised. Mortally challenged. Já, to jsem nezvládl. Ale naštěstí tady máme dobroty. Uhněte, kreténi, uhněte, já nemůžu skákat v té fialové sračce. Čumte na to. Krmení, přátelé, krmení hrusáků. Já potřebuji, vole, Gatling. Gatling povídám. Hahahaha, bože! Ty potravo, vy jste jak všichni, ty vole, jste hrozný, paraziti. Tak, čudlák. A jdem. Co tady? Kde by? Nějaký bosík? O co tady jde? Zase nějaký výtah. Dr. Hayden's office laboratory is located at the top of this facility.
Attention. Emergency protocols have been activated. Please has been activated. Ty vole, než nepotkáme tady, doufám to, co myslím, že tady potkáme, že ne? Ježíš, tohle to, čekujte. Jsou zesraný. Dr. Hayden was convinced that we could come here for this eventually. Oh, to je ale krásný artefakt. Tohle mi visí na hajzlu. Can I just say that it is an honor for me personally to... Říct to můžeš, ale už vypadni, plešovna. Je to to místo, jak jsou úplně vyndaný a ty tady vytáhneš, vole, to BFGčko a tam myslí ho. Ježiš. To je top. We don't know how to access his main cortex. It's all alien. We couldn't figure it out. We have to prepare for his careful extraction. We were given specific orders. His life signal is barely visible. Ten je jak já. Jsem se sekal ty čtyři hydry. Najednou, jestli to jsou hydry, tak to jsou takový drakovitý bytosti. Má několik hlav. Oh shit. Tak je to ten pán, který jsem se trošku obával. Tohle je nejhorší enemak v celém Doom Eternal. Já se s ním samozřejmě vytřu kaďák, ale bude to celkem boj. Tady ty hovara jsou fakt strašně těžký. A je potřeba je prostě mít zmáklý a přizpůsobit se jejich rytmu, vole, protože oni jako cejbou používají ty sekery. A hrajeme to na Nightmare, takže to nebude úplně procházka růžovou zahradou. Ale my to dáme. Velký hovna, Trumbelíne. Potřebujeme brokovnici a jako druhý potřebujeme asi raketomet. Oh. Tak pojď. Jak to je? Když dělá ten zelený útok, tak ho musíme nahulit. On posílá nějakýho toho. A tamhle ty tam máme jenom, vole, na to, aby jsme si tady dělali z nich dobrý den. Zbírali z nich, vole, dobroty. On nám je posílá toho psa, když jsem moc daleko. Tady člověk se musí držet, vole, dostatečně blízko. No a jak můžete vidět, já. Není to úplně legranda. Ona mě posílá toho psa furt, no tak to je prdele. Ty vole, tohle se na mě nedá. Jsem líbý a vždycky ochotně čeká, než si pořežu jeho kámoše. Aspoň za to máš u mě bonusový bodíky. Tak pojď. Ty vole, já u toho ani nemluvím, protože jsem bez zesranej. No, jak vidíte, docela to bolí. Oh, konečná, ty vole, yes. A teď přijdou, vole, další, ne? Ne, ty tady byl jeden, ale pak je normálně budeš potkávat, vole, furt, úplně budeš do lesa se vysrat a ne, narazíš na něj. Tenhle týpek je tady potom pořád. Nicméně, teďka to máme hotový a asi to je konec levelu, ne? Yeah! Šestý video je za námi, přátelé. Doufám, že vás to bavilo, bylo to zase ulítlý, bylo to úplně přehraný, zbytečný a prostě bylo to takový jako nikde jinde. Tohle to zažiješ jenom na M1 TV. Jasně, ne všem to vyhovuje tohle to, ale prostě takhle to děláme tady my a chceme být prostě originální, to je nejdůležitější. Jdeme se rozloučit, přátelé, budu se na vás těšit u sedmičky, která bude už velice, ale velice brzy. Budu mít pro vás zase nějaký zajímavý příběhy a samozřejmě si spolu zahrajeme zase Doom Eternal a bude to konkrétně sedmý díl. Teď se mějte ale pěkně. Ahoj, Behu se s vámi loučí. Čusan.